Pojďme se zblízka podívat na dokonalý repas Garlanda od FTB.cz. Na první pohled je vidět, že jde o klasické Garlando Olympic Silver, což je velice stabilní stůl. Skříň stolu je tvořena z 30 mm desek, což zajišťuje jeho stabilitu. Váha je kolem 110 kg. Typické pro Garlando jsou taky postranní mantinely kolem hrací plochy, ale potom už je vesměs všechno repas. Stůl je osazen kvalitníma chromovanýma tyčema, které jezdí v průchodkách ze skluzného plastu. Chod těch tyčí je příjemný, tyčka jezdí hodně volně. Na tyčích jsou panáčci, kteří jsou při šroubování šrouby, což je taky praktická věc. Šrouby jsou chycené pojistnou matkou, takže nějaké uvolňování a podobně panáčku není časté, ale když by se náhodou stalo, že tyč nebo panáčky budete potřebovat vyměnit, tak díky tomu, že to je chycené křížovým šroubem, tak jednoduše povolíte šroub a vyměníte celou tyčku. Další výhodou těchto panáčků je, že panáčci jsou vyvážení. Poznáte to podle tady té dírky v hlavičce. V té dírce je závaží, to znamená, že když tyčky dáte do horizontální polohy, tak vám budou držet, což usnadňuje potom hru 1 na 1 a celkové vlastnosti toho hraní jsou jiné. Na tyčích jsou gumové madla. Tyto madla v podstatě snesou větší zátěž, bez toho aniž byste museli používat omotávku, tak jste schopni hrát i složitější triky. Každého fotbalku jsou ještě dorazy na tyčích. Tady jsou gumové dorazy, žádné pružiny, takže i hra s těmito gumovými dorazy je mnohem příjemnější. Co se týče barev panáčků, tak si můžete volit ze 4 různých barev a jejich kombinací: červená, černá, žlutá a bílá. Kromě panáčků se vždycky přizpůsobí dle barevné kombinace také počítadlo, které je za mě úplně skvělé, protože má tady takové zoubky a když si chcete ten bod napsat, tak vlastně jedete přes ty zoubky a máte z toho takový dobrý pocit. Stůl je repasovaný včetně osvětlení. Diody jsou umístěné hodně nahoře, což zajišťuje lepší svítivost a i v tmavších podmínkách budete mít kvalitně osvětlený fotbal. Po stranách jsou držáky na nápoje, na každé straně 2. V ceně repasu je i horní krycí sklo, které můžete jednoduše do fotbálku doplnit přes tady tuto lištu. Stačí odšroubovat 2 šroubky a vsunete horní krycí sklo, takže z toho uděláte uzavřený stolní fotbal. Jinak jde o klasický elektronický mincovník, jeden z nejpoužívanějších systémů na trhu nejen ve fotbalcích, ale i v jiných automatech. Takže si teď otevřeme stůl a podíváme se, jak to vypadá vevnitř. Výhodou každého Garlanda je, že se dá u něho jednoduše čistit hrací plocha, takže jednou za čas potřebujete. Takže se plocha dá sundat takhle pěkně dolů a můžete ji jednoduše vyčistit. Co se týče mincovníků, je tady klasická vložka od Comestera, která může akceptovat jakékoliv mince si navolíte. Stačí jednoduše během 5 minut nakalibrovat. Říci jednotka, kde si volíte cenu hry. Podle toho zase, jak nakalibrujete mince, tak teď standardně je to nakalibrované na 5, 10, 20 a 50 korun. Jedna hra stojí 5 korun, může stát i 20 korun, záleží, co si tady nastavíte. Výhodou je určitě i uzamykatelná kasa, takže můžete svěřit klíčky někomu jinému a kasu budete mít pod kontrolou. Stejně tak tržbu budete mít pod kontrolou, protože je tady počítadlo impulzu, takže i když byste klíčky od kasy nechávali v obsluze, tak vždycky víte, kolik z toho vybrala. Dále je tady klasický zásobník míčků. Po vstřelení gólu vám míček po svodu sjede dolů a spadne tady do tohoto zásobníku. Když chcete pustit novou hru, stačí vhodit minci, načte se vám kredit, po zmáčknutí tlačítka se zvedne závora, míčky spadnou dolů. Vidíte, že ty míčky jsou kryté tím klasickým krytem, takže se vám míčky nemůžou ztrácet, vždycky budou fungovat jenom v tom okruhu toho stolu. Na všechny díly
toho elektronického míncovníku dáváme i u tohoto repasovaného fotbálku roční záruku. S těmito míncovníky máme dlouholeté zkušenosti, víme, že se nekazí a kdyby náhodou, tak máme všechny díly skladem a jsme schopni udělat i servis přímo u vás. Důležitou vlastností každého fotbálku je i míček. Máme tady 3 typy míčků. Nejlepší míček pro lepší hráče, kteří už umí složitější triky, je tady ten růžový, jelikož má větší váhu, skvěle drží na hraně, je dobrý i na vedení míčků, to znamená to ťukání, ještě drží směr. Je to spíš pro ty profi hráče. Zlatou střední cestou je tady ten chlupatější oranžový míček, který má podobnou váhu jako ten růžový, ale ta jeho struktura není až tak dobrá. Je trošku takový chlupatý, takže se může občas stát, že nedrží směr tak přesně jako ten růžový, ale je to zajímavá varianta. A potom nejobyčejnější lehoučky, plastový míček, který zase mají rádi takový ti amatérští hráči, přesně je hra rychlá a je to baví. Každopádně nepočítejte s tím, že vám bude držet na hraně, protože více klouže.